měli jsme tam prostě Flowy jakožto reprezentantku ženský Twitch scény, což bylo důležitý vzhledem k tomu, že tady od začátku posranýho streamu nevidím nic jinýho než XOKaja emotikony. Tak tam asi jako ty vole někdo na ty ženský musí být, ne? Nemůžete ty vole, nemůžete zároveň všichni ty vole nasabovat frajerku, co byla na druhém lomeno třetím místě. A zároveň být nasraný na další frajerku prostě, že jako do píči, vážně se tam potřebovali ženskou, jenom protože je ženská. Vole, proč ne? No. Rest tam chyběl. Ty vole, dobře, ale řekni mi, jak ho dostaneš ty vole z Malty, když tam každý večer na něj čeká $2,000 v matech? Řekni mi jak. Ty vole.